Zateplení podkroví je etapa, do které se většina z nás pustí své pomocí. Jak postupovat a na co si při zateplování podkroví dát pozor, se podíváme v dnešním videu. S praktickými tipy nám i dnes bude pomáhat specialista na zateplování ze společnosti Isover, Karel Sedláček. Karle, já vás vítám, přeju dobrý den. Dobrý den, Pavle. My dneska budeme společně zateplovat šikmou střechu, která je tady za námi. Budeme používat izolaci Isover Unirol Profi. Povězte mi, co je to za izolaci? A kromě izolace, jaké další prvky budeme potřebovat? Určitě. Je to minerální izolace ze skelné flákna, která se používá ideálně právě pro ten prostor tady zateplení mezi krokvemi. No a další prvky, které budeme potřebovat, je samozřejmě montáž nějaké pomůcky, ideálně nějaký metr, lať, nůž na řezání a v rámci izolace potom nějaké prkno, když to budeme řezat. Já si vzpomínám, Karle, na svoji předchozí stavbu, kde jsem prováděl zateplení šikmé střechy také, prováděl jsem ho i své pomocí a měl jsem stejně, jako je to v tomto případě, už dokončené příčky. Ale při tom samotném provádění mě napadlo, jestli by nebylo pro mě jednodušší a vhodnější zateplit šikmou střechu ještě před samotnou stavbou příček, takže natahování nějaké parozábrany či dalších komponent by proběhlo v celé délce střechy a nemusel bych vlastně tolik řezat a nemusel bych se těm zdem v podkroví vyhýbat. Je možné provést zateplení i bez hotových příček? Někdy je to dokonce výhodnější právě z těch důvodů, které jste tady jmenoval. To znamená, dokonale se provede parozábrana, nemusí se řešit napojení a řezání vlastně té parozábrany v rámci jednotlivých částí toho domu. Takže určitě v řadě případů je to výhodnější. Má to samozřejmě i své negativní stránky, to znamená v momentě, kdy dojedete parozábranou ke štítové stěně, a není tam hotová omítka, tak pak to napojení s tou štítovou stěnou se dělá trošku složitěji, protože přece jenom může být ten povrch té štítové stěny nějakým způsobem špinavý, hrbolatý a tak dále. Takže nutné to nejdřív očistit a upracovat, ale v zásadě to lze použít určitě. Tam jsem, Karle, chtěl přesně směřovat svůj další dotaz, týká se vlastně omítek. Jestli je nutné, aby po natažení té parozábrany a přichytávání ke stěnám, tady jsme v cihlovém domě dnes, byly dokončené omítky, anebo jestli technicky je možné i natáhnout a přichytit parozábranu třeba řekněme na holou cihlu a teprve dodatečně ji omítnout. Možné to samozřejmě je, hodnější variant je s tou omítkou, protože v momentě, kdy to přichytáváte na omítku, tak máte vlastně veškeré nerovnosti schované v rámci té omítky, je to dokonalá rovná struktura, ta adhezivita je poměrně vysoká. Oproti cihlám, kde máte různé spáry, je to tady v zásadě vidět na těch konstrukcích, kde díky profilaci těch cihel musíte potom tmelem jednotlivé škvíry vyplňovat s výrazně větší důsledností a přesností. Pro první vrstvu zateplení šikmé střechy jsme zvolili izolaci Isover Unirol Profi, která je zabalena v kompresním obalu. Při rozbalování se nemusíte bát případného říznutí do izolace, nebo ti tím nijak neponičíte. Izolace prakticky ihned po rozbalení nabyde do své původní tloušky. Nyní je třeba změřit vzdálenost mezi krokvemi a připravit si místo, na kterém budeme izolaci krátit na požadované rozměry. Karle, naměřil jsem mezi krokvemi vzdálenost 44,5 cm a vy jste říkal, že je nutné něco přidat. Ano, u skelných izolací se standardně přidávají zhruba 2 cm. Je to z toho důvodu, že ta izolace je poměrně pružná a tím rozepřením, že se přidá nějaký centimetr navíc, tak tím to vlastně drží mezi těma krokvema. Třením, protože je to zmačknutý. U takhle malého tloušky, respektive u takhle malé šířky, bych možná přidal v tomhle případě jenom centimetr jeden. Ale standardně mezi těma krokvema jsou vzdálenosti větší, kolem 90 cm, a tam už bych u skelné izolace přidávat centimetry dva. Já jsem zvyklý vydávat, Karle, a na té první stavbě jsem to sám realizoval, že kromě tedy přidání té vzdálenosti jsem ještě následně po instalaci izolace vyvazoval provázky, celou tu izolaci z nějakého pocitového důvodu, aby mi nevypadla ven. Je to nutné, anebo to není nutné? Záleží na typu izolace. U takhle kvalitní izolace, jako tady máme výrobek Isover Unirol Profi, to nutné není, protože tato izolace je poměrně dostatečně pevná, to si můžete sami o sobě stáhnout a bez problému drží. Samozřejmě pokud si někdo zvolí výrazně levnější typ, tak ano, ta izolace je měkčí a u některých typů sklonu střech se může stávat, že ta izolace může propadávat a pak se to takto dá řešit. Shrnul tedy vaše slova, s kvalitním výrobkem není nutné vyvazovat a ušetřím tam spoustu práce. Přesně tak.
hlavně čas. Metrem naměříme na izolaci potřebnou šířku doplněnou navíc o 2 cm, které zajistí, že izolace bude sama držet mezi krokvemi. Vezmeme si dlouhou lať nebo prkno, podle kterého budeme provádět rovný řez. A pro snadnější řezání si můžete na střed prkna klidně i stoupnout. Izolaci tím nijak nepoškodíme a lépe se nám bude řez provádět. Záležet si dejme na vyplnění všech míst mezi krokvemi a nezapomínejme ani na hůře přístupná místa v prostoru u pozednice. Izolační schopnost minerální vaty Isover Uniroll Profi se projevuje v tloušťce izolace. Proto je důležité nezamačkávat ji mezi krokve velkou silou, ale opatrně ji vložit tak, abychom ji nestlačovali více, než je nutné. Karle, když máme mezi krokvemi nandanou izolaci, tak teď už rovnou přijde na řadu parozábrana? Teď ještě ne. Tady máme vlastně vidět systém, jak bude budoucí rošt uchycen v rámci krokových nástavců. Takže ta parozábrana půjde potom finálně pod veškerou tepelnou izolaci. Tady je krásně vidět, že nám určitá izolace ještě chybí a to je izolace, která bude pod krokvemi. A až potom bude aplikovaná parozábrana. Při aplikaci té vaty mezi krokve mám tendenci co nejvíc zmačkávat tu vatu, zejména tady v těch krokví, hodně stlačit, abych ze svého pocitu měl dojem, že tam bude držet a že nevypadne. Je to správně, nebo bych takto neměl postupovat? No, úplně by se takto postupovat nemělo. Má to dvě negativa. První negativum je, když smačkete tu vatu hodně, tak tady na první pohled to nepoznáte. Možná trošku bude zmačknutá, ale často to udělá to, že vytlačí to tu fólii, která je za tou vatou. To znamená, pak jsou různé vytlačené části pod tou krytinou a může to tu fólii nějakým způsobem znehodnotit její funkci. A druhé negativum je, že když se to stlačí hodně, tak pak vám ta izolace v zásadě tady chybí, to znamená to, co jste vytlačili do té střechy, tak vám chybí tady. A často jsou tady místa, kde té izolace může být třeba i o třetinu méně, pokud někdo prostě tu třetinu zatlačí, zmačkne. Izolace izoluje tak, jaká je její tloušťka. A pokud ta tloušťka je menší, tak samozřejmě dotyčný vlastně ztrácí. Dalším krokem k zateplení šikmé střechy je přidání podkrokevní izolace. Zde jsme použili desky Isover Uni v tloušťce 80 mm. S pomocí speciálního nože Isover, určeného k řezání tepelné izolace, je postupně krátili na požadovaný rozměr a kladli pod krokve, na kterých jsme již měli připraveny krokové nástavce, které slouží nejen pro uchycení parozábrany, ale také roštu budoucí sádrokartonové konstrukce. Karle, v případě konstrukce, kterou jsme tady spolu zrealizovali, budeme používat ještě sádrokarton. Máme tedy jednu izolaci mezi krokvemi a jednu pod krokvemi. A předtím, než jsme ji kladli, tak jsme chytali tyto sádrokartonové držáky. Na ně budeme moci tu izolaci, parozábranu tedy, abych správně řekl, přímo přichytit? Přesně tak. Tyhle ty speciální krokový nástavce mají tu výhodu, že se na ně přímo dá přichytit parozábrana. Tady vidíte vlastně ty samolepky, které se potom sundají a aplikujeme tu parozábranu. A tu vlastně dáváme plošně pod tu tepelnou izolaci s tím, že samozřejmě na krajích a v rámci štítové stěny bude potom nalepen tmel, kterým se zajistí vzduchotěsnost a samozřejmě i parotěsnost té parozábrany. Pokud, Karle, ale mám parozábranu přímo na krokvích, tak ji pomocí sponek kotvím do dřeva, kotvím těm krokvím. Je potom třeba nějak ošetřovat ta místa, kde ji vlastně prosponkuju? Doporučuji ty pole v rámci prosponkování ošetřit tím, že se veme kousek vlastně lepicí pásky, která se používá na lepení folií mezi sebou jednotlivých pásů a ty sponky zalepit. U většiny případů to není nutné, ale nikdy nemůžete mít 100% jistotu, že všechny sponky jsou perfektně udělané. Občas na stavbách vidím, že některé sponky úplně proseknou tu folii a pak tam vzniká samozřejmě malá mikrotrhlinka a pokud těch trhlinek máte více, jsou to místa, kudy se může dostávat vlhkost do té konstrukce a následné kondenzace. Může tu stavbu nějakým způsobem poškozovat. V těchto těch místech dokážu tady ještě ošetřit tu parozábranu pomocí pásky, nicméně jakmile my zaklopíme celý tento rošt potom deskou sádrokartonu a prošroubujeme ji do těch profilů, do těch držáků, tak vlastně také projdeme tou parozábranou a ošetřujeme i nějak tato místa, ta místa, kde ji prošroubujeme. Standardně to ošetření tady není třeba v případě, že ten vrut,
kterým se to přikotví, ty jednotlivé části toho roštu, dostatečně utažený a vlastně dělá těsnění. Podobné těsnění máte třeba na kohoutku vodovodní baterie, když to zavřete, tak vlastně těsnění to utěsní. Samozřejmě jsou případy, kdy se ten šroubek nemusí trefit dobře, vyndá se, dá se to třeba o půl centimetru vedle a tak dále. V tomto případě doporučuji vždycky pomocí stejného tmelu, kterým se kotví ta parozábra nebo těsní se, tuhle tu škvíru utěsnit a zamezit případnému vlastně transportu vlhkosti skrz tuhle tu škvíru dál do konstrukce. Při nanášení tmelu na zdi, které nejsou opatřeny omítkou, je nutné aplikovat větší vrstvu a překrýt tak všechny nerovnosti. Dloužka tmelu by měla být kolem 5 mm. Folii Isover Vario Extra Safe, kterou použijeme jako parobrzdu, přichytíme na krokvové držáky nebo přímo na krokve. Současně ji také přilepíme k nanesené vrstvě tmelu. Netlačíme přímo na vrstvu tmelu, ale pomocí dvou prstů přejíždíme s parozábranou podél nanesené vrstvy. Spojení pásů parobrzdy přelepíme páskou Vario Extra Tape. Posledním krokem je sestavení sádrokartonové konstrukce, kterou je vhodné mezi profily vyplnit opět tepelnou izolací Isover Uni. Celková tloušťka tepelné izolace by měla být dle typu materiálu alespoň 300 mm či více. Tepelnou izolaci mezi krokvemi máme úspěšně nainstalovanou, včetně parozábrany i instalace sádrokartonu. Věřím, že s dobrými pomůckami a šikovným pomocníkem lze tuto etapu zvládnout i své pomocí.